Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme už poslední díl ze hry Hello Neighbor. Teda měl by být poslední, ale pokud se mi všechno vydaří tak, jak má v tomhle videu, tak by měl být poslední. Zbývají nám udělat už jenom minihry, takže my potřebujeme udělat minihru ve škole, v supermarketu. Co je to třetí minihra? Jo, a v té spěžírně strašně vysoký, která mi minule trvala asi 50 minut, než jsem to udělal, ale snad mi to dneska půjde trošku rychlejc. Trošku rychlejc, artikuluji, ano. Takže, první chci udělat asi, která minihra je nejjednodušší, jo, supermarket. Supermarket máme hnedka jako první k dispozici, takže ten uděláme hnedka na začátku, nevím odkud. Wow, dobře, dobře. Ne, já jdu blbě, já jsem kripl. Jo, tudy se dostanu nejrychleji k supermarketu, už to vidím. Tak jo, tady mi zbývá vzít třeba židly a hodit to po tamhle tý páčce. Ne, netrefil jsem se na první pokus, tak vemem ovladač. Yes, jsem tady, tak jo. Čeká nás první minihra a to je supermarket, ve kterém musíme nazbírat všechno zboží, co mají figuríny ve vozíku. A na konci nám to vlastně zkontroluje další figurína. Já jsem nikdy nechápal smysl této minihry, ale prostě ji udělat musíme. Takže máme tady tenhle vozík. A když zmáčknu kontrol, jakože skrčení, tak oni mě nevidějí. A já jsem v tu chvíli neviditelný pro ně. Což je schopnost, kterou získáte, pokud tuhle minihru dohrajete. Takže já si ten košík dotlačím teďka úplně na konec a ty věci, které mají být v tom košíku, tam dám až úplně na. O, nech mě. Až úplně na konci, protože jsem zjistil, že to tak je nejlepší. Tak, prosím, ať to... Pane bože, ne! Tohle to... Tak, prosím, započítá se to? Pane bože, ta jedna věc, která mi vypadla z toho košíku, není moje chyba, ale chyba té hry, že prostě nefunguje. Dělám ji naposled, jo? Jestli se mi tohle to samý stane ještě jednou, tak normálně vypínám dneska video a dotočím to zítra. Tohle to mě úplně nejvíc triggeruje, jo? Já teďka správně už tu minihru mám mít hotovou, ale jenom kvůli tomu, že ta hra nefunguje, prostě tak ty vole, to je. Já ten košík nedám úplně na konec, já si ho zastavím trošku dřív, abych měl jistotu, že to z toho všechno nevypadne hnedka. Tak zastavím si ho radši už tady. Zastav se. No tak to není zase taková rezerva, radši ho trošku vrátím. Tak, jdem nakupovat ty věci. Takže juice, chipsy. To je přesně to, o čem mluvím, jo? Teď jsem do toho vozíku praštil a dvě věci z něj vypadly prostě. Tahle hra absolutně nefunguje. Ježiš, to budu dělat strašně dlouho jenom kvůli blbý ovladatelnosti. Prosím, ať to teď funguje. Ať to z toho nevypadne, prosím. Prosím. Ano? Prosím, ježiš, jestli tohle nevyjde. Yes! Hotovo, tohle je nejhorší minihra z těch, no, to bych mohl říct o každý z nich, prostě tahle hra má strašný mezery v tom, jak se ovládá, jo? Tuhle minihru bych měl už před 20 minutama hotovou. Tak jo, máme hotovou minihru, dostal jsem achievement slanina. Asi kvůli tomu, že jsme byli v supermarketu, haha. Další klíč je zelený, takže my musíme zastavit ten mlýn, aby se netočil nahoře. Pomocí něčeho, co tam hodíme, takže vememe tady pár krabic pro jistotu. Krabice se vždycky hodí. Ano, jede tady naše šance. A já jsem to nedal. Dobře, asi to budu muset udělat tou složitější metodou a to, že si ten vlak prostě zastavím, i když se mi to fakt dělat nechce. Já vlastně potřebuji ještě ten červený gramofon, ne? Teďka mi dochází, že já možná potřebuji ještě červený gramofon, protože na střeše jsou taky rajčata, který nám v tomhle brání. Dobře, teď už se vracet nebudu, jo? Budu doufat, že mi stačí ty krabice. A teďka se jde zastavovat vlak, to bude hromada zábavy. What? Co se teď stalo? Halo? Můžete mi někdo vysvětlit, co to bylo? Za prvý, kde se v téhle hře vzal ten zvukový efekt? A za druhý, proč jsem umřel, když jsem jel ve vlaku? Je tahle ta hra v pohodě? Jako? Přijde vám tohle to normální? Přijde vám v pohodě, že tahle hra funguje dobře? Ahoj? Dobrý, no, tak to si ještě počkáme asi. Aha. On i když ví, kde... Co to je s tou hrou? Proč to stmavlo a je to černý?
Hej, tahle hra je strašně broken. Počkat, co? Proč se ten vlak nezastavil? Halo? Vlaku? Víte, jak moc vřítí je tahle situace jenom kvůli tomu, že ta hra nefunguje, že jo? Ten vlak ani nezastavuje v těch zastávkách. Já jsem tomu vlaku otevřel dveře, ale on jede dál. Jak je to možný? Co se stalo jinýho, že ten vlak nezastavuje už? Jako kvůli tomu, že jsem tam nastavil, aby jel rovně? To přece není možný. A taky mám otázku, proč jsem zemřel, když jsem byl uvnitř toho vlaku. To je docela zajímavý. Ježiš, tohle hra je tak strašně broken a tak strašně nefunguje. Proč? Proč mi tohle děláš, hro? Tohle to naprosto nesnáším na té hře. Ještě když jsem si za ní zaplatil, tak chci dostat hotový produkt. Tohle je sakra alfa pořád, to prostě není hotová hra. Jak docílím toho, aby zase zastavoval ten vlak? To jako teďka už nikdy nezastaví? Ježiš Maria, co mám sakra dělat? Taky další zajímavá věc, v téhle hře se nedá chodit zpátky. Já držím S-ko a on nejde zpátky, já se musím otočit a jít. Tady v té hře nemůžete couvat. Co třeba důvod? Ne? Já už bych to měl dávno dohraný, kdyby ta hra fungovala. Já do něj musím zkusit nějak nastoupit. Absolutně nevím jak. Jak se mi to povedlo? Tak, zastav. Je to to místo? Není, takže musíme jít ještě dál. Ježiš, prosím, jestli umřeš zase v tom vlaku, já tuhle hru budu tak strašně nenávidět. To si děláte děláte si ze mě Dobře, víte co? Mně se i docela blbě chodí s těma krabicema, takže já si všechno tady položím hezky. Kromě toho deštníku, ten si budu muset vzít sebou. A kde mám ten gramofon? Kam jsem si dal ten gramofon, co hraje tu špatnou hudbu? Nevíte to někdo? Nech mě si vzít ten gramofon, prosím. Mám gramofon. Yes, utíkej. A už zastavuje. Dobře, bude nám tady hrát tato krásná hudba. Kde to jsem? A proč tu jsem? Dobrý, děkuju. Už jsem tu hudbu nechtěl moc poslouchat. Proč jsem se objevil tady? A kde je můj vlak? Jo, vlak je tady. Tak vemu si nějakou malou věc, která by mi nepřekážela tak strašně moc ve výhledu. Proč mi musí všechno překážet ve výhledu? Tak. Zavři to zase, tak. Tak, dobrý. Uf, jestli mě to zabije i teďka, tak už fakt nevím, co mám dělat. Prostě ho musím zastavit na správném místě. Já lidi nevím, co s tím mám dělat. Proč jsem se objevil po smrti tady v tom? Já pojedu teďka mega pomalu, jo? Pojedu mega pomalu. Tak. Tak, teď jsem na správném místě. Jasně, teď mám jít sem. A sem. Tak, teďka se potřebuji dostat nahoru. Tak jo, zkusil jsem vytvořit něco, co by možná mohlo fungovat, pokud tato hra... Pokud bude fungovat tato hra, ovšem, to je dost podstatná část. Tak, ano, správně. Jsem na trubce. A jak mám skočit na tohle? Pane bože, kolikrát tohle to budu muset dělat? A teď to pro změnu přeletím? Já tam nejdřív nedoletím vůbec a teď to přeletím? OK. Ano, prosím, funguj, děkuji. Tak, teďka tudy dolů. Vemu si... Dobře, nevemu, ale měl bych si to vzít, takže tady odložím například kyblík. A vemu si tady ten červený klíč, díky kterému už bych se sem měl vždycky dostat díky rychlému přístupu. No, nebudu tam už chodit zpátky rozhodně. Tak, teďka potřebuji ten gramofon, jak jsem si myslel, ano, potřebuji. Jsem rád, že jsem si ho vzal a že jsem na to nezapomněl. Tak, díky gramofonu tady se zmenší rajčata. Tak, zmenšete se. Proč jsem si vybral vůbec, že tohle mám dělat v noci? Jo, počkat, já si to nevybral, mě srazil vlak a pak byla noc, už si to pamatuju správně. Tak, konečně, tak teďka vemu nejspíš zbytečnou věc, takže krabici. Přestalo to fungovat. Tím pádem, teďka máme zpřístupněný zelený klíč. Tak jo, jsem tady, místnost, kde je zelený klíč, konečně. Máme ho, nice. Tak jo. Teď si konečně změním herní dobu. Co tady děláš? Teď si... No dobře, tak mě rovnou chyť, když už jsi tady. Tak. Jdem na to. Minihra za školou. Ta předtím byla strašně easy, ale oni ji prej nějak stěžili. Stěžili? Nevím, prostě je prej těžší teďka. Jo, to je zrovna blbá skřínka. Tak.
A nesmí nás chytit učitelka. Tady v té minihře jde o to, že nás ty figuríny nesmí chytit. Jo, tahle ta bílá. To je učitelka. A ta nás nesmí chytit. Teďka asi čeká před mojí skříňkou. Jo, tak to jsem asi udělal špatně. Myslím, že tahle minihra nebude tak lehká, jako byla předtím. Myslím, že ji opravili. Musím počkat, až se přestanou hejbat ty figuríny, ne? Mám dojem. Teďka zazvonilo, takže teď mám čas jít. Tak. Rychle sem. Jasně, teďka zazvonilo, teďka mají přestávku, takže se můžou hejbat. Až zazvoní znova, oni budou muset dolavit, tak já musím běžet dál. Tak, teďka. Prosím, utíkej. Jak to? Jak to? Jak to, že mě může chytit? Já nechápu, jak funguje tahle minihra. Jakože mohli nám dát nějaký pravidla, protože člověk, který tuhle hru právě teďka zapnul a netuší, o čem ta hra je, tak podle mě absolutně nemá tušení, co teď dělat. Absolutně nemá tušení, co dělat. Já to trošku vím, protože jsem tuhle hru už hrál, jako předtím, ale normální člověk... Ne, prosím! Normální člověk, co tu hru nezná, by podle mě vůbec nevěděl, co má dělat. Teď je hodina. Utíkej. Utíkej, utíkej, utíkej do další skříňky. To nestíhám, že jo? Absolutně to nestíhám. To... Co? Už jsem byl ve skřínce, teď jsem tam byl. Pojď, pojď, prosím, tentokrát už to musím dát. Jenom nechápu tu učitelku teda. Utíkej. Ne, bez šance, jsem mrtvej. Oh! Já to stihl, já to stihl. OK. Teď mají volnou hodinu. Já musím počkat, až znovu zazvoní. Tak, jděte do lavic. Já musím jít teďka do další skřínky. Co? No teďka ta učitelka mi jako bliká ve skřínce, to je moc pěkný. Sousedi bouchají do stěny, to tady dlouho nebylo. Aha, já už to chápu. Ta učitelka projíždí tu třídu prostě celou dobu. Takže na tu si musím dávat pozor celou dobu. A ta učitelka to projíždí prostě sem a tam náhodně. Tak to je skvělý, no. Prosím, učitelko, projď zpátky někam dolů. Jdi úplně tam, kde jsem začal. Tam potřebuji, abys byla teď. Ne, já jsem ji tam viděl. Ta učitelka je teďka ode mě napravo, jenomže tam já potřebuji jít. No, teďka projela doleva, že jo? Prosím. Ne, ona jde za mnou. Oh, dobrý, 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 dobrý. Jsem už skoro na konci, jsem skoro na konci. Ježiš, prosím, ať to už dám, já už to nechci dělat znova. To je strašně těžký. Ano, posunul jsem se do další skřínky. Musím to dělat po kouskách, já si vůbec nevěřím teďka. Už to dám, já už si věřím, to už doběhnu do konce. Už mě nic nezastaví. Yes, yes, já to dal. Já to dal, konečně. Tak, teď musím zmáčknout space. Nice. A to nám dalo abilitu odstrčit souseda, nebo no, odstrčit vlastně, když nás chytí, tak ho můžeme teďka odstrčit. A zbývá nám poslední minihra a to je ta strašně dlouhá spižírna. No tak uběhlo pár dní, pro vás to byla teda vteřinka, protože jsem to střihnul, ale ve skutečnosti to bylo pár dní, co jsem tuhle hru nenatáčel. A přesto jsem vám to dal do jednoho videa, proč? Protože jsem řekl, že to bude poslední video a taky, že bude, takže my se jdem vrhnout na tu poslední minihru, která nám zbývá udělat. Jenomže já si úplně nejsem jistý jak, takže myslím si, že musíme sem nahoru pro červený klíč. Jo, to myslím, že si pamatuju dobře. Ne, tak tady to nebylo. Jo, tady, to je ta místnost. Dobrý, nechoď sem za mnou, kámo, díky. Tady je červený klíč, který si úplně nejsem jistý, jak se dá získat. Tohle vlastně, když nad tím přemýšlím, místnost, kde jsme ještě vůbec nebyli. On je blízko, ok. Musím si dávat pozor. Tady jsme ještě vůbec nebyli a já vůbec nevím, o, co to je? To je úplně jiná místnost, tak tady jsem ještě ani sám nebyl. A jasně, jsem se dá dostat pro to páčidlo. Jo, sem se musí zabugovat nějaký malý předmět. Wow! Jo, já mám tuhle odstrkovací schopnost.
Ne, dobře, tak jsem myslel, že ho to třeba zablokuje, ale... Ne, nezablokuje. Ta minihra, pokud vím správně, tak je zabugovaná, takže... Prostě správně nefunguje a dá se udělat jenom takovým způsobem, že zabugujete nějakou malou věc do prostřed té klícky, kde je ta páčka a tím se vám otevřou dveře, což je docela debilní, když se nad tím zamyslíte, že prostě že ta minihra nefunguje. Tak jsem tady. Ano, dal jsem dovnitř botu. Aha, tak to bylo snadnější, než jsem si myslel. Otevřel jsem ten klíč jenom pomocí tohodle. Ne, nech mě. Prosím. Tak, děkuju za tuhle schopnost. Díky. A teď mám červený klíč a můžu udělat poslední minihru, která je nahoře. Jo, já jsem si otevřel tenhle rychlej přístup vlastně. Takže ta minihra ani nebude tak těžká, možná na to, abych se tam dostal. Počkat. Já se potřebuji dostat tamhle, jasně. A udělám to pomocí čeho? Prosím. Yes, jsem tady. Tak jo, paráda. Poslední minihra, která nás čeká, lidi. Tady to je jiný. Tak jo, jdeme na to. Doufám, že to nebude trvat 50 000 milion hodin. Tak, jsem tady. A oni prej trošku ulehčili, že už není takhle jakoby strašně těžká, jak byla předtím. Takže ty lehký minihry trošku stěžily a ty těžký minihry trošku udělali tak, aby nebyly zase tak těžký, což jsem rád. Takže tato minihra by neměla být tak složitá a tak zdlouhavá na udělání, jako byla předtím. Tak, děkuji. Cílem tady té minihry je vlastně dostat se ze špajzu nahoru úplně. Tak, doufám, že si to pamatuju dobře. Jo, teďka do toasteru se musím dostat, který nás vystřelí nahoru. Yes. To asi nebylo úplně dobře. Jo, tamhle je páčka. Jasně, já musím nejdřív hejbnout s tou páčkou nějak. Že bych musel po tomhle? Jasně, ono to asi musí takhle. Tak, a co teď? Tak mi to ukazuje, že mám skočit sem. Ano, zajímavý. Co je tady? Tady něco je. Hele, magnet gun. Co to tady je? Tak ty oči jsou pěkně nechutný. To je pěkný, že jsem se sem dostala, k čemu mi to bylo? Tam nedoskočím, ne, to není možný. Dostal jsem se na ty hodiny, takže můžu sem. Jasně. A tímhle otevřu tu páčku. Yes, je to tak. A teďka zpátky do toastru. To je zajímavý, že se tady nedá umřít pádem. Tak. Yes, jsem tady. Tak to bylo mnohem lehčí než předtím. Předtím jsem tady nad tím rageoval úplně neskutečně dlouho. Tak jo, jsem tady. Tady si musím nabrat šipky, který budem potřebovat. Radši si vemu všechny 4. A pokud vím, tak se to dá udělat tak, že skočíte na tuhle vlaštovku. Tak. To je ta jednodušší cesta, když se vám to povede. Jsem tu, paráda. A už jsem vlastně skoro nahoře. Ježíš, tak to bylo skvělý úplně. Takhle by ta minihra měla být vždycky. A nejenom teď. Tak. Jasně, tady už potřebuju ty šipky na to, abych si udělal schody. Ne! Uf, chytl jsem jí zpátky. Tak, prosím, ať to funguje. Tak. Ano. Jo, ona je ještě potřeba čtvrtá. No, tak to by mohlo fungovat, co říkáte. Tak, pojď. Jsem tady. Yes, máme tu minihru. Tak to bylo úplně jiný kafe tohle. Máme to. Wow, máme double jump. Yes. Tak to jsem moc rád, že nám to nezabralo 50 hodin. Minule jsem tu minihru dělal 50 minut, jo, takže... Docela pokrok, tak jo. A my vlastně, teďka, když si to správně uvědomuju, my už můžeme do sklepa, protože máme všechny minihry a máme odemčený sklep. Dobře, jdem do sklepa. Máme to. Teďka by nám nemělo teoreticky už bránit vůbec nic v tom, aby jsme tuhle hru dohráli, lidi. Yes, tady to zůstalo od minule otevřený. Tak to je úžasný, já absolutně nic nevidím. Tohle to tady nepotřebujem. Tohle to si otevřu. Aha, tak neotevřu. Jo, oni zůstaly vypnutý pojistky. Tak. Co to je tady? Tady jsem ještě vůbec nebyl, takže... Bych si měl dávat pozor. Co to je? Já si musím přenastavit barvy monitoru, lidi, já vůbec nic nevidím. Tak jo. Co to... O, to je ten stín!
Mě nevidí? Pane bože. Můžu to proběhnout teďka rychle? Tam byl ten stín, já nevím, jak to, že si mě nevšiml, ale prostě mě neviděl. Tak co teď? Teď jsem tady. Tamhle jsou dveře, ke kterým se asi chci dostat, že jo? Tady je zeď. OK. To jsem zničil poměrně rychle. Je tady vůbec něco, co bych jako... Co když prostě přeskočím tím double jumpem tenhle plot rovnou? Ah! Jsme tady lidi. Oh! Dobře. Jsme tady. Slyšíte to? On není rozhuřený, on brečí, že jsme se sem dostali. On brečí. Cože? Teď mě to hodně zmátlo. Sousedův syn a jeho pokoj? Jo, jasně. No tak tohle znám, že jo? Tohle jsem viděl. To bylo i ve starých verzích, tenhle ten boss fight. A bylo to úplně na všech miniaturách. No jasný, že jo? Čau, sousede. Tohle je sousedův syn? Ale proč má jenom takovouhle figurku? Proč tady není prostě charakter syna? Proč tady je jeho kartonová figurka? Hej, hej, uklidníme se zase, jo? Nazdar, sousede. Jak to jde? No dobře, tak... Ho! Co děláš za zvuky? No? Ty nic nebudeš dělat? Ty tady budeš jenom stát? Jako vypadá naštvaně. Co mám sakra dělat? Tady jsou nějaký... Já jsem tohle sice jako viděl na miniaturách, jo, ale vůbec nevím, co se tady má dělat. Tohle je boss fight se sousedem, pokud to chápu správně. Ježiš, ty jsi strašně nahlas, kámo, jestli tě musím trošku stlumit. Hele, tady je nějaký firework. Ježiš, to bude nějaký strašně složitý puzzle, ne? Tady to vypadá, že se dá někam jít. Dobře, já to tam zkusím, jako. Já jenom odhaduju, já fakt nevím, co mám dělat. Ano. Tady to jde. Dobře, tak to zkusíme tudy. Zatím jediná možnost, kterou tady máme. O, tímhle rozjedu ten vlak? Jasně, už funguje. Teďka ten vlak funguje. Kam to dojede? Tady do tohohle. Wow. Dobře. Otevřel jsem si tím tenhle ten dům. Nevím, jako proč jsem to udělal. Jo, já tam teďka musím po těch kolejích dojít, že jo? Určitě, určitě, určitě. Tak jo, vemu si nějaký krabice, ty se budou hodit. A teďka po těch kolejích tam musím dojít, určitě. Tak jo, touhle cestou teďka půjdu. To bude asi hodně dlouhá cesta. Tak, už jsem tady skoro. Tak, a co teď? Huh? Jo, doskočil jsem sem. Co děláš? Co děláš za zvuky? Jo, já si vemu svíčku, jasně. Já si vemu svíčku, jo, vemu si svíčku, kterou zapálím tu raketku. A je to doma, a je to doma, lidi. Neměl bych tady dostávat fall damage, takže to uděláme takhle. Aha, tak dostávám fall damage, ale zůstala mi ta svíčka, dobře. Takže tím zapálíme tu raketku. Jo, hoří, hoří. Nice. Jo, tím jsem uškodil, dobře. Odložím si ty krabice, stejně asi na nic teďka už nepotřebuju. Jasně, takže to byla jedna věc, kterou jsem musel udělat. Zase opět úplně neintuitivní boss fight, jako jo. Už tady natáčím asi 30 minut a přišel jsem na jednu věc, co mám udělat, jako. Jo, počká, tamhle do toho vypínače bych měl hodit asi krabici, že jo. To mě taky mohlo napadnout. Trefa. Trefil jsem vypínač? Co se stalo? Odemkl jsem mi ten toaster, nebo já fakt nevím. Nedává to smysl, že když bouchnu krabicí do vypínače, tak se mi odemkne toaster, jo? To prostě nedává žádný smysl. Ale udělalo se to. OK. Ježíš, tak tohle vůbec nedává žádný význam. Smysl teda. Tak jo, jsem tady. Prosím tě. Cože? Tak tady na to mám jít, že jo? Ano. Co teď? Co se stalo, když jsem zhasnul?
Aha, tady vyjel nějaký výtah. Jo, takže jsem to podělal. Počkat, tak já ho chci dolů zpátky. Jasně. Na to se musím trefit. Jsem tu? Yes. Děláme progres, něco se děje. Tak jo, už jsem nahoře. Co tady na mě čeká? Co? Dobře. Co teď? Jo, tady musím stihnout vzít, že ten... Tak tohle bude extrémně nadlouho. Tady musíte totiž stihnout vzít deštník, že jo? A mimochodem, co by se změnilo, kdybych spadl dolů? Ztrácel bych tady hodně času, takže se jdu prostě podívat na video, kde zjistím, jak to mám udělat. Takže první, co teďka uděláme, že si doletím ještě pro jednu svíčku, kterou budu potřebovat. Tak máme... O, počkat, hoří ta svíčka? Dobře, já si radši vemu novou. Tak, naším cílem je vlastně ho dostat na kolena, tak aby jsme se mohli dostat do toho baráku, co má na zádech. Taky to nedává smysl, ale prostě to musíme udělat. Nebo možná to smysl dává, to zjistíme, jestli má nějaký smysl, jako to, proč má třeba barák na zádech. To by mě zajímalo dost. Tak, teďka máme tady míček. A doválíme ho do toho trichtýře. Tak. To by na něj mělo vystřelit, doufám. O, do kolena ho to trefilo, paráda. Tak teďka já se musím rozběhnout pořádně a... Ha! Pojď! Yes! Doletím to sem. Tak. Teď si vemu svíčku, kterou upálím tohleto lanko. Jo. Tak. Teď jsem ho trefil po druhý. A už je na kolenách. Yes! Takže se můžeme vlastně dostat už do toho. Do toho baráku, co má na zádech. A počkat, já možná doletím přímo do toho domu. Já ani nemusím na tuhle plošinku. Tak pojď. Pojď. Už jsem tak blízko. Oh. Jsme tam! Oh. Achievement. Neměl jsem na výběr. Všude jsou plakáty missing. Tamhle je Shadowman, který kouká na... Na co? Jo, to jsou vrány, aha. Tady je Shadowman, co kouká na hrob. Nevím, jaký to má... Význam, tady jsou prostě všude plakáty těch chybějících dětí. Co to je tady? Okay. To, že Shadowman má reprezentovat strach nebo něco takového, už mě napadlo v tom předchozím videu a měl jsem nejspíš pravdu, protože to prostě není žádný reálný člověk. Je to očividný. A tady to má nejspíš symbolizovat strach ze sklepa. Tady nic není. Dobře. A tady? To soused vylepuje ty plakáty. A brečí. Sám soused vylepuje plakáty, že chybějí děti? Když jedno z toho je sousedův syn, který je zavřený ve sklepě a jedno z toho je jeho dcera, která je mrtvá, tak proč vylepuje plakáty, že chybějí, když ví, že... Já to nechápu. Je to strašně komplikovaný. Co tady? Teď vůbec nevím, jako co... Oh. No tohle to přišel Handys už před hodně dlouhou dobou a ono to v té hře nakonec je. Tak to jsem zvědavý, co to jako má být. Handys objevil tady ten secret ending ještě než jsme ho měli jakoby reálně vidět. Tohle je naše dětská postava, jak si hrajeme. A já jsem svoje dospělá postava. Ale ve snu, všechno se to pořád děje ve snu, na to nesmíme zapomínat. Že to je sen. Naše postava malá, jako dítě se jde podívat z okna. Kde je náš strach? Okej, řveme. Asi se bojíme něčeho, logicky. Oh, co zrychluješ? Shadowman? Jo, teď se má postavit před něj, že jo? Yes, to si pamatuju z toho Handysova videa. Co teď? Kam mám jít? Tudy? Počkej, já půjdu za ním. A půjdu za ním. Když ho mám chránit, v podstatě mám chránit sám sebe před strachem, že jo? Projdu tudy? Aha, já to neprojdu. Jo, takže chápu to správně, že jsem to už podělal? Nebo ne? Ne, dobrý, ještě to stíhám nejspíš. Dobře, tak to nestíhám. My jsme vlastně ve snu a máme špatný vzpomínky nebo špatný svědomí z toho místa,
jako trauma z dětství, protože máme prostě na to špatné vzpomínky a teďka ve snu, co spíme v tom baráku, máme za úkol to zničit ten strach z toho místa. A my to děláme právě teďka. To je to, co teďka děláme, že ničíme strach z toho místa. Jo, udělal jsem to dobře. Tak. Teďka rychle tudy na žebřík. Já, jestli to chápu správně, mělo by to takhle bejt. A dávalo by to fakt smysl. Co teď? Ne, co teď? Já už jsem to podělal zas. Já nevím, kam mám jít. To je na tom docela blbý. Kam mám jít? Vždyť se nemůžu hejbat. Já mám pořád ten double jump, to si děláte srandu. Počkat, mám jít sem jenom? Jo, ono to je tady. Ne, prosím. Jo, stačilo to. Yes, tak. Sem, rychle nahoru. Dobrý, dělám to dobře, teď už to nechci podělat, já už to nechci dělat znova. Prosím, ať to je poslední už. Jo, to by mohlo být poslední. Jak se sem ale dostane to moje dětský já? Jo, tady seš. Čau. Dal jsem to. Prosím. Oh, bylo to, jo, yes. Tak. Jasně. Strach je zničený. Dveře, exit. No, ještě než půjdu k těm dveřím, tak se chci podívat tady. Tohle vypadá úplně stejně jako ten dům, který měl soused na zádech. Vypadá hodně podobně. Tady soused? On je vevnitř soused. Čau. Co tady děláš? Co tu děláš, kámo? Co se děje? Aha. Co dělá ta animace? Mě zajímá, co dělá ten Shadowman za animaci. Zvedá ruce. Vypadá to jako, že na něj klepal předtím. A soused tady stojí zavřený v místnosti, kde na něj za dveřma čeká strach. Jestli to tak chápu. Nebo špatný svědomí, nebo nevím, co ještě může symbolizovat, prostě špatný pocit. Zničili jsme špatnou vzpomínku, nebo špatný, nebo svůj strach jsme teďka zničili. V podstatě. No jasný, teď jsme se probrali ze snu, že jo? To bylo jasný, že to je prostě sen, ten vysoký barák. OK. Na konci už to bylo zajímavý. Ale, jako čekal jsem, že... Já nevím, jak mám začít v podstatě. Čekal jsem, že dostaneme víc informací o téhle hře. Dohrál jsem to a nevíme přesně, kdo je Shadowman. Nevíme to, jenom si to myslím, že to je špatný pocit, jo? Může to být něco jiného. Nedostali jsme v podstatě informaci, kdo to je. Nevíme, kde je teďka soused třeba, mezi tím, co už tady nebydlí. Naproti nám je zničený barák, kde je teďka soused. Nevíme přesně, jak to je s jeho rodinou, víme to přibližně, že jeho žena je mrtvá, že jeho dcera je nejspíš mrtvá a že ten jeho syn byl zavřený ve sklepě. Proč tam neměl třeba svůj player model, proč tam neměl prostě postavu, proč tam byla jenom kartonová figurka, to nechápu. Občas v některých momentech mi tato hra přišla strašně nedodělaná a myslím, že ten příběh mohl být mnohem zajímavější, kdyby se ty vývojáři víc snažili. Každopádně my jsme to nějak už dohráli, trvalo to strašně moc dlouho, na tuhle hru jsem vydal asi nejvíc videí na tomhle kanále z jedné hry, co jsem kdy udělal a co nejspíš kdy udělám.
tohle to bude asi pro tuhle sérii, tohle je poslední díl, pro tuhle sérii už to bude všechno. Doufám, že se vám líbila, pokud jo, můžete dát like nebo kouknout na všechny předchozí videa a my se uvidíme zase někdy příště, takže zatím, čus!